Hej, to, co mám na prstu, je touch gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Hello, darkness. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. A tadyhle to video bude jako opravdu extrémně speciální. Náhleďák nebyl žádný clickbait, opravdu se tady v tomhletom videu podíváme na 10 000 damage plus bitvu. Bude to s Kranem, o co víc jako to je úplně jakože trošku mindblowing, protože Kran prostě nemá takový DPMko a jako high damage s Kranem jsou takový ty bitvy, kterých si vážíte třeba víc než s Shitbarnou, kde je prostě 7k opravdu otázka každých prostě 20 bitev. A ještě speciálnější bude, že tohle je prvních 10 000 damage v historii CZSK. Tenhle ten český hráč Filda, který možná některý znáte z mých streamů, protože chodí do chatu a td. Tak zahrál tady tu bitvu a potom, co já tady tu bitvu nakomentuju a ukážu vám ji, tak mám tady Fildu na Discordu a budeme tady mít takovej v úzovkách rozhovor o první český 10 000 bitvě přímo s tím hráčem, který zahrál. Tahle ta bitva není bot matchmaking, Filda má 24 000 bitev, to byla první věc, kterou jsem kontroloval, takže jdeme teda na to. Je to Normandie. Což, když jsem tu bitvu viděl ten výsledek, tak jsem si říkal, OK, bude to Normandie nebo Doly. Je to Normandie. A je to s Kranem. Kran naprosto skvělej tank na Normandii, protože vy tady můžete hrát fakt v podstatě úplně naprosto všude. Tím, že Normandie je jeden velký Haldown, tak Kran je jako opravdu třeba spolu se Super Conquerorem, nebo takovýma těma fakt dobrýma Haldown tankama. To je úžasný. Filda se postaví sem na Ridge a jelikož tady nebyly žádný rychlý tanky, který by ho tady kantrovali, tak tady je teďka naprostý král. Hraje na touchi, což je jinak jako další plus, rozhodně plusový bodíky ode mě. A úplně zadarmo si tady dá první klip. Teďka bude nabíjet, předpokládám, že to bude hrát tak, že nabije celý klip, protože ten damage output bude větší, než kdyby střílel single shot. Čeká tady mission na midu, estovka, tady v podstatě tam, kde stojíme my, Waffle Camp a tak nějak jako celý jejich tým, tak jako že není, tamhle se objevilo EVBčko a tadyhle přišla malinká chybečka, jak Filda čekal, až si dobije ránu, zapl přesnost a tadyhle ale mohl dát místo, nebo tu první ránu mohl dát určitě Hčko, takže se připravil o něco málo damage, možná, anebo taky možná ne, uvidíte sami, mu to pak tu bitu malinko zkomplikuje, ale třetí ránu hezky poslal do Waffle, která měla malý dělo, vložka je očividně moc drahá, takže 515 rohlík byl krásný. No a teďka, jakož to enemy tým hraje fakt velmi pasivně a vlastně i ten náš tým to hraje velmi pasivně, nebo respektive Fieldův tým, tak to jemu, tomu hrozně hraje do karet tím, že má prostě v té bitvě čas přebíjet ty klipy a přibíjet ty klipy do fůlu, protože Kran je fakt super v tom, že můžete někdy střílet single shot, ale opravdu to DPMko je pak tak extrémně bídný. By the way, tady smůla, tady možná měl začít couvat malinko dřív, nemusel by možná dostat od té stovky, ale možná taky mohl, kdo ví, teďka je každopádně bez řidiče, což je trošku nepříjemný, ale ono mu to v podstatě nevadí, protože on se nemusí teďka hejbat, aby mohl střílet damage. Jemu stačí jezdit dopředu, dozadu, takže teďka nenabil si tu ránu. Tady bych možná bych počkal na tu druhou, ale nepočkal. Nevadí, trošku to backuje a teďka teda vidíme, že Sheridan crossuje na vlastně Fieldův spawn. A taky vidíme, že náš tým se konečně tak nějak trošku rozjel. Takže tady Filda krásně vykřičinčkovou ránu dopl tu E-stovku a už má 5000 damage, teďka 5400. A furt je naživu ještě 5 tanků. A tamhle se spotl jakýsi Patton. Tadyhle se spotl jakýsi Patton. Kdo je? Kdo je ten Patton?
Já jsem ho prostě regulérně ztratil. Tamhle je ten pattern. Tady je takový pattern, který je AFK. Zatím. Tak uvidíme, co se s ním stane. No, tady má teďka Filda opravdu hrozně, hrozně těžký tank na outplay. Zabít tohletoho myšna. Je s kránem úplně s prstem v nose. Dal mu první ráno pěkný high roll, takže ho má teďka krásně na roll. Samozřejmě RNGčko řekl, nezabiješ ho. Takže, což je tady trošku škoda, protože Filda tady musel zabít dalších 10 sekund na reloadu. Mission byl marnej, zoufalej, bouncenul ho, takže tady úplně free kill. Ale kdyby si ho rollnul, tak se mohl třeba už dříve věnovat tomu Favu, což by bylo fajn. Který na něj teďka najíždí. A Favo má, Favo je heavyna, která má za prvý HPčka, za druhý DPMko. Teda on moc HPček nemá teda zrovna, ale má to DPMko. A Filda v kránově rozhodně teda to DPMko nemá. Takže tadyhle mu dává rány. Tadyhle si ho nastřelil, v zásadě to asi nebyla úplně chyba, nebo těžko říct, asi jo, asi si měl přebít ten klip úplně, aby ho měl potom na ty tři, což mu došlo teďka, takže teďka se Filda tady schovává za toho mrtvýho myšna, dobí si tu druhou ránu, aby měl to Favo krásně na klip, jedna rána, pozor, teďka je už Filda na ránu, takže teďka si už musel dát fakt jako kurva velký pozor, aby to Favo probil. No, co teda, oni mají naživo ještě prase, enemy E5 na ránu a Sheridan je, jako není na ránu, a tadyhle jako bych se hodně bál. Tadyhle bych se hodně bál, protože tomu Sheridanovi teoreticky stačí dobře splašnout Hčko. A nebylo by to vůbec dobrý, každopádně tím, že teďka Filda tady neměl co dělat, tak nabil celý klip, což se mu bude určitě hodit a jakože ten pattern je pořád AFK. Každopádně najíždí tady na něj Sheridan a tak co, rolne ho? Nerolne ho. Sheridan ho bouncne. Takže tadyhle, ale já to nemám jako za zlý, prostě v takovýhle bitvách prostě potřebujete mít štěstí. A Hčkem tady pěkně, chválím, hodil Hčko do kopulky, to byl jistý killshot a zabíjí si tu E5-ku. 8225 damage, 2500 nabouncováno. No a předpokládám, že teďka tady bude probíhat nějaká konverzace v chatu a Fieldově tak nějak jako už selským rozumem jasn, že ten enemy pattern je AFK. Já si nemůžu pomoct, já to prostě musím říct, to, že je ten pattern AFK, ten replay trošku kazí, protože jako je to 2000 free HPček prostě. Na druhou stranu furt to je 10k. A myslím si, že nikdo nemůžeme tady Fieldovi vyčítat, že prostě tady je prostě AFK pattern. Hele, stejně to je pattern, nejhorší desítkový metko, prostě to stejně nějaký pattern, koho to. Takže tady si Fielda jenom dobije ty hečka, dobije si to třetí a toho pattern klipne. Takže kraník. Normandie, naprosto debilní spojenecký i enemy team a AFK tak na konci, krásných 10186 damage a historicky první, je to fakt historicky první 10 000 damage tady našich českých a slovenských krajin. Mko, válečníka, high caliber, půlovka, koloban, protože to prase tam zařvalo, takže prostě play to byl tak jako dobrý, jako fakt hrozně chválím. 10k damage, 2000, skoro 200 base expů. Čupte na tohle. 28, 28, 28. Takhle má vypadat efektivita střelby s kranem. Tady tomu nejde co vytknout. Enemy team v součtu nějakých 5k damage, 2 nuly. To enemy Favu hrálo, ale nehrálo dostatečně. Takže tady ještě takhle krásná obrazovka. No a jelikož, jak jsem říkal, mám Fieldu tady na Discordu, takže Fieldo, můžeš teda pozdravit, tady internet český. Ano, čau. A zdravím, David, já. Tak, na co se, řekni nám prostě svoje feelings o tady té bitvě, co se ti honilo hlavu, když jsi jí hrál, co se ti honilo hlavu, když jsi jí dohrál. Ale no, já jsem si tak jako hezky hajinkal, tak jsem si hrál tanky, jak jsem to jako neřešil, hrál jsem pár her
A vůbec jsem nad tím nepřemýšlel, ono je to i vidět, že tam je prostě jako, jsou tam chyby a šlo to zahrát líp. Ale prostě jsem tak nějak jako automaticky hrál a jakmile jsem dopnul to fávo, tak jsem si říkal, že když se mi podaří vyřešit toho Sheridana, tak to mám prostě vyhraný. A teď jsem se hrozně modlil, že on mi tu ránu, mě bylo jasný, že ho prostě nerolnu, se svým štěstím ho prostě nerolnu. Takže jsem doufal, že mi tu ránu bouncne. No a to se mi stalo a tu chvíli, jak mě bouncnul, tak já jsem prostě volal vedle do pokoje na bráchu, že prostě desítka na kranovi, že to, to nechápu vůbec, jak se mi to jako mohlo pojít. Protože já jsem si všimnul, že ten pattern je jako up. To je jedna z mála věcí, které jsem si jako všimnul tam okolo. Takže jako byl to úlet, no, pak jsem jako hnedka to uploadnul jako na Blitzstars a jsem jako nadšený ještě jako teďka. Je to jako skvělý pocit. No. Určitě, určitě. Já to tady, to je ještě věc, kterou v rychlosti tady ukážu, protože jsme prostě na českém YouTube a pochybovači se najdou a já tady rychle nahodím Hall of Fame a Season 2 a evropský tanky a Filda kicked your pee-pee, here it is, takže ještě jednou Fildovi gratuluju, fakt krásná bitva a doufám, že od tebe teď bude pravidelný přísun 10 000ovek. Jo, tak kežby, no. Tak super. Tak jo, díky moc. Tady jsme měli teda krátký interview s prvním českým 10 000ovkařem. Doufám, že se vám tady to video, tady ta bitva líbila. Doufám, že to pro vás bylo aspoň trošku zajímavý, unikátní. Pokud jo, rozhodně hoďte palec nahoru. Určitě napište do komentářů, jaký je Filda fucking borec. A nezapomeňte čeknout popis videa pro všechny potřebné odkazy. Joiněte náš Discord, Instagram. Čekněte TouchGear, který teďka malinko změnil vzhled webu, takže určitě koukněte. A to je všechno. Díky moc, mějte se a uvidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.